Moc peněz, 15. díl a naším hostem je jako vždycky pan Robert Vlášek. Dobrý den. Dobrý den vám divákům. V 15. díle říkal jsem si, pane Vlášku, že bychom se mohli pověnovat alespoň na začátku biznismenům a lidem, kteří dělají biznis v nejrůznějším mm. nebo obchod a mají firmy a tak, protože jsem slyšel od vás, pravda, že bude existovat jakási forma placení ve zlatě. Mm -hmm. Že firmy, jestli to dobře chápu mm -hmm. mezi sebou, si budou moci ve zlatě posílat. Jak to, prosím vás, bude fungovat? Nejenom mezi sebou, ale i přijímat platby od zákazníků, popíšu. Mm -hmm. My vlastně dlouhodobě provozujeme něco, čemu my říkáme inteligentní investiční plán Gold. To bylo vlastně zlaté konto, nebo je to zlaté konto, ano. Kryté, kryté tedy fyzickým zlatem pro fyzické osoby kdy vlastně už dneska ty, ty, fyzické osoby si mohly vzájemně platit v gramech, mikrogramech zlata, tam to funguje na 6 desetinných čísel, stejně jako třeba kryptoměny, takže já bych vám už dneska mohl zaplatit za zboží, za služby, gramy, mikrogramy zlata. Takže tak to funguje, fungovalo delší dobu už a funguje stále samozřejmě. Nově vzniká naprosto revoluční produkt, který doplní celý ten systém. Ten revoluční produkt se jmenuje Inteligentní investiční plán MAX. A tenhle ten inteligentní investiční plán MAX my vlastně spouštíme červnu, 1.6., všechno nasvědčuje tomu, že to tak bude, že to zvládneme, zkusí prvního šestý. No to je, prosím vás, dneska je 29. Je to tak, my se dlouho na to nebo? chystáme, my se na to dlouho chystáme. Trošku jsme už posunuli ten start, plánovali jsme původně dříve, ale chtěli jsme být dokonale připraveni. Takže prvního šestý bychom to měli spustit, přičemž čtyři firmy si budou moci uzavřít svoje privátní zlaté konto, konto kryté fyzickým zlatem. Je tam drobný rozdíl mezi těmi konty v tom, že ty i e plány Gold pro ty fyzické osoby jsou kryté kilovými zlatými cihlami. I e plán Max pro ty firmy bude krytý 12,5 kilovým ingotem, to znamená ještě jako zajímavější cena, cena zlata. No a vlastně tím pádem my budeme moct platit za zboží, za služby firmám ve zlatě. To znamená, nebudeme muset odprodávat svoje zlato a platit penězi, ale budeme moct napřímo ze svých zlatých kont platit firmám ve zlatě za zboží a za služby. A zároveň firmy, jak se správně zmínil, mezi sebou také si budou moct platit ve zlatém, pokud tak budou chtít. K tomu spouštíme také v červnu teď mobilní, mobilní platební aplikaci. To znamená, zákazníci u těch obchodníků budou moct platit mobilním telefonem. Jo? To znamená, řeknu, prodejci potravin, postupně třeba e-shopy, restaurace, dovolené a podobně. Prostě pohodlně zaplatím, zaplatím ve zlatě. A ta firma má, jednu, má několik motivací. Samozřejmě jedna, který získá nějakých 100 000 našich zákazníků, kteří dneska můžou používat ty produkty a budou o té firmě vědět, že u ní můžou platit zlatem, což je samozřejmě určitě pro různých firm zajímavé. A druhá věc je, že tou druhou motivací je samozřejmě ekonomická, finanční motivace, protože když dneska firma přijímá platby platební kartou, tak zaplatí 2 až 5 tomu, tomu karetnímu operátorovi za provoz té karty. U nás nejenom, že nic nezaplatí za takovou platbu ve zlatě, ale naopak dostane půl procenta z každé platby vlastně cashback. Takže to je jedna velká motivace. No a druhou je, že samozřejmě zlato kontinuálně, kontinuálně roste. Víme, že někde v průměru těch 12,5 ročně. Takže při tomhle vývoji nejenom, že ta firma vydělává na těch transakcích nějakým způsobem, nejenom, že tady má část peněz bezpečně uložené v nějakém aktivu, které je protikrizové, protiinflační a tak dále, a ještě je tam potenciál zajímavého zhodnocení. Mm -hmm. Tak ještě než začneme s dotazem na některé podrobnosti, přesvědčte mě o tom, že to je legální. No, je to naprosto legální, je to naprosto legální všechno, je to v souladu s platnými zákony. My, my těm firmám dodáme nejenom vlastně ten produkt, nejenom že jim dodáme ten platební terminál ale také jim dáme komplet metodiku, to znamená dostanou účetní metodiku na klíč, jak jejich účetní oddělení má správně s tím nakládat, správně účtovat, ten systém generuje všechny správné účetní doklady a tak dále. To znamená to konzultováno jak s generálním finančním ředitelstvím, tak se všemi orgány, které, které tady jsou, tak aby všechno odpovídalo legalitě, právu a tak dále. Tak pane Vlášku, teď mi tedy popište, znamená to, že každý podnikatel nebo firma mm, mm nebo i třeba my živnostníci, ano. si založíme zlaté konto, ano. kde bude nějaká hodnota, uh -huh. dostanu k tomu nějakou kartu platební, nebo... Tak, vysvětlím. Každý, každá firma, každý živnostník, jak jste říkal správně, si může otevřít svoje zlaté konto, to znamená technicky za to inteligentní investiční plán MAX, přesný, přesný výraz. K tomu dostane samozřejmě všechny produktové informace, dostane k tomu ten manuál, jak jsem zmiňoval, pro, tu, pro tu účetní, pro to účetnictví. Zároveň dostane platební terminál, takovou kartu se speciálním čipem, který právě umí přijímat ty platby pomocí QR kódu, případně pomocí právě toho, toho čipu. Takže tím bude vybaven taky a samozřejmě stáhne si do mobilního telefonu novou mobilní aplikaci, která prvního 1.6. také bude k dispozici, kde nejenom, že teda má jako přehled o tom svém účtu, o vývoji toho účtu, o, o vývoji ceny zlata, může se tam sjednávat další produkty, pokud by chtěl nakupovat, prodávat, ale zároveň tou mobilní platební aplikací bude i platit. Mm -hmm. Znamená to, že kdyby nás teď sledoval někdo, kdo je podnikatelem, mm. živnostníkem a říká si, eh, rád bych toto měl v portfoliu vedle toho, že mám účet mm. v pěti bankách nebo něco, tak se může ozvat určitě standardním postupem, standardním cestou na e-mailovou adresu zlato-mincex.cz napíše, jsem podnikatel, tady je moje telefonní číslo, Ideálně. propojte mě s Zvláškem úplně se to nepropojí, ale propojí to se to s týmem našich jako odborníků, kteří, jsou povědomí, protože kdyby se to mělo propojit s Vláškem, tak by čekal zbytečně rozumím, dlouho. Rozumím, tak za Vláška si dosaďte prostě tým ano. odborníků cokoliv a oni už se o to postarají. Přesně tak, že tomu vysvětlí, ukážou, nastaví případně a tak dále. Jaká je ta nejzásadnější výhoda toho? Proč bych si to měl zařizovat? No je jich tam, je jich tam několik. Z mého pohledu, pokud se na to díváme já, tou optikou ekonomickou, a, a, tak dále, tak vidím jednu výhodu. Základní diversifikace peněz, to znamená, mimo bankovní systém mám čas část peněz uložený prostě ve zlatě, což je nějaká bezpečnostní pojistka proti všem možným jakoby, závadám, které v tom systému mohou nastat. Zároveň je to protiinflační, zlato funguje protiinflačně. Další výhodou je, že vlastně získávám, získávám, nějaká procenta navíc, jak jsem zmiňoval, vlastně, když ten obchodník přijímá dneska platby platební kartou, no tak 2 až 5 odvede tomu provozovateli té platební karty. U nás nejenom, že nic neodvede, ale půl procenta z každé platby ještě dostane, to je další výhoda. No a neposlední poslední řadě ta výhoda, která souvisí s tou protiinflačností toho zlata, je, že to zlato v průměrně se zhodnocuje nějakými 12,5 To znamená, ještě je velký předpoklad, že na rozdíl od toho podnikatelského účtu, kde díky inflaci a poplatkům jakoby ztrácí tu hodnotu, tak tady naopak mu poroste. Takže každý, kdo má takzvané IČO, hmm? může ano. si u vás založit tady, ten, Přesně, tady ten plán. A vy jste poznamenal, že to je protiinflační tak. opatření, Neboli uh, vy nevedete na tom účtu sumu peněz, ale jistou váhu zlata, je to tak? Přesně tak, přesně tak, vy to říkáte úplně přesně, my tam no vedeme. Tak já už jsem taky poloviční, taky. Odborní. Přesně tak, ne poloviční, ale řekl, je skoro celý. No. Uh, takže ne. samozřejmě vedeme tam evidenci nakoupen, nakoupených těch gramů nebo mikrogramů na těch šest čísel, ale samozřejmě on v té aplikaci, v tom, v tom našem internetovém bankovnictví, vidí jednak ty gramy. A vidí i na tu finanční hodnotu těch gramů. Jo? Protože ta se mění denně v 18. každý den měníme vlastně cenu zlata podle Londýnské burzy, takže tam vidí obě ty hodnoty. Mm -hmm. No, já bych to nezlehčoval tu moji odbornost, pane Vlášku, protože já jsem teď chodím na takové ty vaše semináře, co jsou na YouTube. Ano. Takže o tom mnohé vím. Já to vím, že tam chodíte právě. No, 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 no. no. A to je pro vaše obchodní zástupce, hmm. co, kterých také přibývá, že protože uh, různí lidé, kteří třeba mají řadu kontaktů, tak uh, chtějí obchodovat ze zlatem, což se daří, já to tam pozoruji, ale já tam nechodím, protože bych chtěl být do budoucna obchodním zástupcem, ačkoliv možná taky. Ale já no. nevím, komu bych to nabízel, ale to je jedno. Mohli bychom tady ještě krátce říct, když jsme u těch mm. biznismenů, mm. jestli existuje nějaká šance třeba pro lidi, kteří se na nás dívají a říkají, já jsem šikovný v komunikaci s lidmi. Mám kontakty. Mám kontakty a taky, nebo při něčem při práci, mm. jak je těžké se stát tím obchodním zástupcem a prodávat zlato. Určitě to možné je, to bych rád zmínil. V té dnešní době dokonce je to velmi zajímavá příležitost, protože samozřejmě tím, že to zlato se chová nějakým způsobem, to zná velmi zajímavě, roste jeho hodnota, což jsme dlouhodobě prognozovali, tak ten zájem samozřejmě o něj také, také samozřejmě přiměřeně roste i díky těm geopolitickým rizikům a všem těm problémům, které vidíme, to je jedna věc. Druhá věc je, že startujeme ten e-plan Max vlastně, Znáte to něco úplně revolučního. Je to něco, jako když vznikaly kryptoměny nebo první mobilní telefony a tak dále. Zná jsme u něčeho na úplném začátku, kdy vlastně vzniká nějaký ucelený vlastně finanční systém podložený zlatem. Takže dobrá, dobrá doba, řekněme si. Uh, druhá věc je, že není to nic složitého, stačí opět kontaktovat, napsat, že by měl zájem někdo s námi spolupracovat. Na zlato zavináč, mince x. .cz. Přesně tak. Samozřejmě my máme jednu podmínku, to je trestní bezúhodnost, to je jasné, jinak z hlediska odbornosti a vzdělání my si ty lidi sami připravíme, to znamená máme systém online vzdělávání, které vy jste zmínil, no, máme systémy fyzických seminářů, to znamená ten partner, který projeví zájem, tak vlastně my ho uchopíme, celkově ho vpravíme do toho systému vzdělávání, Dáme mu tu naši odbornost, dáme mu všechny podklady, podporu a může s námi začít vlastně podnikat bez jakýchkoliv vstupních vlastně v zásadě investic. Uhum. To znamená, že kdyby se někdo chtěl přihlásit, on nám napíše, my uhum. vás propojíme a vy se tomu člověku na samém úvodu nějak pověnujete? Určitě, a zjistíte... určitě, určitě. Zase se mu v nějaký vybraný kolega, kolegyně, kteří mají na starosti zapracování nových kolegů, tak se mu ozve uvede ho do všeho, to znamená, kde najde jaké materiály, jakého vzdělávání se má účastnit a tak dále, zaškolí ho v tom úplném základu, probudou s ním ty naše produkty, probudou s ním ten náš portál a samozřejmě vysvětlím mu ty možnosti, jaké s námi má. To znamená, jestli se chce zabývat jenom vlastně v úvozovkách, jenom tou obchodní činností, že by vlastně získával klienty, staral se o ně a tak dále. Nebo jestli třeba má ambici budovat i nějaký obchodní tým, obchodní skupinu, tak také. Ty kariéry my máme v zásadě dvě. A samozřejmě seznámíme ho i s tím, že dneska může budovat ten obchod nejenom v České republice a na Slovensku, ale v dalších jako zemích v rámci Evropské unie a nejenom tam. My dneska fungujeme v 17 zemích Evropské unie, chceme fungovat v celé Evropské unii, takže nám pár zemí zbývá. Dneska jsme zrovna řešili akvizici vstup prostě do Řecka, na Kypr a podobně. Vy jste nějak zatížený na tu Evropskou unii? Jí máte no, rád, zjevně, pane Vláš? Já bych řekl, že mám rád Evropu a nemám úplně rád Evropskou unii. Jo, takhle. Já to mám rozdělený dost. No. No. Takže, ale fungujeme teda v rámci té Evropy, Evropské unie, ale i mimo ní. To znám Velká Británie, typicky Švýcarsko, které nejsou členy. Tak tam také. Ještě. Když budu chtít, no pokusným králíkem už asi ne, protože vy to máte hmm. nějak vyzkoušené, ale jeden z prvních, ano. tak já, protože mám živnostenský list, hmm. ale mám svůj u vás už dlouho, tak pod tím samým účtem, nebo já si musím udělat něco nového, ne, ne, abych ne. mohl se dostat do toho rozumím, rozumím. platebního styku vy, ve vy máte, vy máte svůj, u nás otevřen svůj profil, máte přístup přes náš portál, tam jenom prvního šestý vám tam naskočí další jako je, položka, která tam dneska není, i e plán Max se tam objeví mm -hmm. a vy si ho budete moci sjednat, respektive já vám s tím samozřejmě pomůžu. Všechno nastavíme, vybavíme vás vším, co je potřeba, to znamená nejenom tím no platením. No to zvládnete? To zvládnete? Já se jenom pořád bojím, co nám to řekne ten finančák. Neříkám na to nic, nic špatného. Nic. Ne, ne, ne. Normálně všechno je standardní, budete mít normální účetní doklady. Jde o to jenom to správně účtovat, ale k tomu my vám dáme vlastně tu metodiku, ten návoditelný pro vašeho účetního, že třeba je to pro ně trošku nová věc, tak aby to nemusel si někde zjišťovat, tak to dostane a, a všechno se účtuje úplně, úplně v pořádku. Věříte, pane Vlášku, v to, že se do toho zapojí hodně firm? Jaké my, už máte třeba ohlasy? My už dneska víme, a to jsme tomu žádný marketing nedělali. Vy jste v podstatě jako první médium větší, kde se o tom jako i bavíme takhle do detailu. My jsme jenom někdy něco naznačili, tak jako, ale samozřejmě u vás je premiéra, to je jasný. A víme, že ta poptávka je velká, přestože ty firmy vlastně ještě nic moc nevědí, jenom slyšeli vlastně, opravdu dneska je to první takový detailnější popis, oni slyšeli, že něco se chystá, nějaká zlatá konta a tak dále, a dneska už máme desítky, ne stovky firm vlastně v Čechách na Slovensku, který jako projevili, projevili vlastně zájem. Takže my si myslíme, že ano, že ten zájem bude velký z mnoha těch důvodů, které jsme zmínili, a skutečně je to něco, že jsme na úplném začátku, že my vlastně. Čím to bude rozšířenější, tím ten zájem podle nás poroste, protože skutečně to něco jako vznikaly kryptoměny. Mm -hmm. No a teď řekněte, je to v Čechách první vlastně systém tohoto mm -hmm. druhu, nebo už to někdo třeba provozuje? V tomto směru je to nejenom první systém v Čechách nebo na Slovensku, ale vlastně pokud my víme globálně, to znamená celosvětové nic podobného, takhle uceleného, takový systém mm -hmm. vlastně ve zlatě nefunguje. Takže je to světový jako unikát. Mm -hmm. No a Uh, předpokládám, že čím víc firem, podnikatelů, živnostníků do toho bude zapojeno, ano. tím uh, je to lepší pro vlastně pro to fungování. Sto Takže bude i někde nějaká laicky se ptám, cedulička na dveřích u nás ano. můžete platit ano. ve zlatě? Nebo Ptáte se úplně správně, nejenom, že budou vybaveni tím terminálem, vlastně, ale budou vybaveni i právě samolepkou, kterou si můžou umístit na provozovnu a tak dále, že přijímají platby ve zlatě. Goldpay, takový, takový symbol, který se velmi brzy stane podle mě všeobecně rozšířeným vlastně symbolem. A zároveň taky, a to je dobré, že jste zmínil, teď mě napadá, že my vlastně těm firmám uděláme i reklamu v rámci našeho systému. To zná naši klienti, všichni, kteří mají zlaté účty, uvidí tu konkrétní firmu, že nabízí že nabízí vlastně ty vlady ve zlatě přímo. Pří, pří. Vy jste už poznamenal, že někde leží kus toho, hmm. nebo ty kusy toho zlata. Ano kterým je to jednoznačně tedy kryté. 12,441 gramů. 12,441 gramů. Dobře. A e, co když někdo řekne, tady z toho podnikatelského účtu dobrý a já teď nechci platit e, nikomu zlatem, já si chci vybrat Zlato. E, z toho kus... Dvě trojské unce třeba. Bez problémů. úplně bez problému. Funguje to úplně stejně jako u těch fyzických osob, u těch e-plánů Gold. Prostě dá pokyn, vybrat si konkrétní gramáž, technicky se mu odprodají ty gramy, které má nakoupeny z toho velkého ingotu. V rámci toho systému si rovnou za ty peníze nakoupí prostě tu konkrétní gramáž od jednoho gramu po kilo, nechá si poslat domů, má doma. Kde ten ingot leží? Z bezpečnostních důvodů samozřejmě nebudeme uvádět přesné místo, ale máme v zásadě několik úložišť, kde to skladujeme. Můžeme asi zmínit, že využíváme 24 sejf v Praze, privátní trezor je jeden z nejbezpečnějších trezorů. Počkejte, takže to není jeden kus? Ne, je to samozřejmě víc kusů, protože všechny, všechny peníze těch klientů jsou uloženy ve fyzickém zlatě. To znamená, všechny, všechny ty, peníze, které se tam naposílají ty firmy, jsou uloženy v tom fyzickém zlatě. To znamená, jak poroste objem prostředků na těch účtech, tak poroste objem těch kusů, těch těch ingotů. Tak aby to bylo... Neboli, když už bude vyčerpáno těch 12 kilogramů... Ano. Protože když se do toho zapojí firmy, předpokládám, že to může být velmi rychle. Velmi rychle. Tak už to nebude za měsíc, za dva, za tři, nevím, 12 kg, bude to třeba 100 kg. Přesně tak, přesně tak. My samozřejmě máme nějakou nakoupenou dopředu, aby nevíme, jak ten nástup bude rychlý, tak abychom nebyli překvapeni. A samozřejmě průběžně se bude doplňovat, tak aby každá koruna byla krytá tím, tím, tím velkým ingotem, stejně jako dneska u těch fyzických osob každá koruna je krytá tou kilovou cihlou. Vlastně. Mhm. Říkáte, že dáte k tomu veškerou metodiku a všechny, všechny věci. Uh, bude to mít nějaký, nějakou reklamu, marketing, tak aby, se to, aby byla naděje, že se to rozšíří ve velkém? Televizní to Dobrý dotaz. Televizní reklamu úplně neplánujeme. My s tím mainstreamem úplně nejsme, zase takový kamarádi. Ale to, co jsme teď určitě udělali, natočili jsme velmi, řekl bych, pěkný video s Markétou Šichtařovou, teda pěkný, hlavně díky ní, díky mě tolik uh. ne, ale díky ní určitě který si myslím, že velmi pěkně těm podnikatelům vysvětlí, o co právě jde a to budeme šířit prostřednictvím prostě těch různých našich mediálních kanálů, které máme k dispozici. Mm -hmm. A vy říkáte, 1.6. se to spouští. Mm -hmm neboli jako už teď vlastně může někdo psát. Když jsme... Ať, ať se nebojí, čekat, ať nemusí čekat na prvního šestý, klidně jak píšou dopředu, my samozřejmě se vytváříme nějakou databázi a ti, kteří se dřív ozvou, také dřív budou kontaktováni, protože my očekáváme, že ta poptávka může být, nebo už víme, že bude velká, a my na to máme vyčlen jenom, jenom určitý tým lidí, skutečně specialistů, speciálně vyškolených právě na tenhle ten produkt, takže nebude to navízet celá obchodní síť naše, takže tam může vzniknout trošku přetlak, takže vlastně je výhoda, když se ozvou dřív. Tak. My toto video natáčíme 29. května, to je potřeba přiznat. Ano. A vyběhne v dalších dnech, takže už třeba možná v této chvíli je někdo. A když jsme u toho, a pořád to říkám dokola, to zlato zavináč mince x.cz. A telefon. Tak tam se dá psát všechny hmm. tady ty věci, podnikatele, živnostníci, ale Doufám, že stále platí tedy 30% sleva pro ty, kdož by chtěli spořit ve zlatě, ano. pro ty nepro pro ty fyzické, osoby, fyzické osoby a napíšou a vaši lidé se o ně postarají a pořád, jak to tak sleduju, je o zlato zájem a i když je zlato hodně nahoře, tak lidé kupují. Je to, je tak, to... je to tak. to všechno samozřejmě platí. 30% slova na stupní poplatky, naši kolegyně, kolegové do 40 hodin, 48 hodin spíš teda. Telefonní jim, číslo. Telefonní číslo se jim ozvou. Dokonce minulý týden jsem trošku vypomáhal já, že kolegyně nestíhal, jak jsem volal některým. A měl, měl jsem z toho radost, že byly pozitivní reakce. A No je překvapení, že jim volám zrovna já. já. Já zase naopak vždycky rád volám lidem, protože mám rád tu zpětnou vazbu, mám rád ten kontakt, takže ano, poptávka je velká, i z těch důvodů, které my jsme tady zmínili, no zlatá, mm. zlata, inflace, ty věci. No a já si tady musím ořád polivčičku, protože na streamu pátečním k Summer mm. Live týden co týden budeme z těch uzavřených smluv z aktuálního týdne, ano. Minulý, ten, minulý týden jsme losovali ze čtyř, ano. uvidíme jak tento týden, losujeme krásnou jednu uncovou stříbrnou minci. Lady Fortuna. Lady Fortuna. britské královské mincovny. Britské královské mincovny. Hmm. To je teda překrásná. Ne? Jsem další na várku, abych jich měl dost pro vás. Takže no jasně. Jsou odinané. Takže těším se na pátek na, na losování. Ale... já se těším na všechny pátky, když ano. to teď nějakou dobu. Takže ještě jednou zlato zavináč mince x. .cz. nebojte se ničeho, napište, ať jste podnikatel, máte zájem o ten podnikatelský účet, s kterým se dá platit, Určitě. nebo o to spoření. Pane Vlášku, co vezmeme příště? Jsme na konci. No. Máte nějaký nápad? Mám. Spousta lidí se třeba ptá na zákaz držby zlata, že tady historicky někdy byl, jestli to nehrozí dneska, nebo něco podobného, třeba, že by stát nějak do toho stoupil. Tak na to se těším. Já taky. Jestli je legální držet zlato. Hmm. A jestli třeba se něco neplánuje, nechystá, že co by to mohlo omezit, tak na to se můžeme podívat. Podíváme se do historie trošku, jak to bylo, v čem ta situace byla úplně jiná než dneska, co je neopakovatelné, a že vlastně ti, kteří uměli se k tomu rozumně postavit, tak je to nepostihlo. No a podíváme se na nějaký prognoz budoucnosti. Tak to už bude 16. díl. Hmm. Jsem rád, že jste přišel na shledanou. Taky moc děkuji na shledanou. Moc peněz, toto byl 15. díl, a naším hostem byl jako vždycky pan Robert Vlášek.